pokus číslo 3854. Let's go. Ahoj, vítejte u dalšího videa. První video v tomhle roce. Tady to intro je natáčený na iOS M200. Pořád jsem to nevrátil, asi už bych měl, ale dneska si budeme povídat hlavně o tomhle. Canon EOS R6. Já jsem si asi 8 měsíců zpátky pořídil nový foťák a tím je tady ta nová Canon EOS R6. A ta kompletně nahradila vlastně tu 6D2, kterou jsem měl předtím. No a já nevím, jestli si to pamatujete, ale plus minus 2-3 roky zpátky jsem natočil tohle video. A proč pořád fotím a natáčím teda na ty zrcadlovky? Musím přiznat, že ty bezzrcadlovky, co teď vyšly, jsou prostě neskutečný dělo. A že jsou asi lepší. Ale já mám pár důvodů, proč si myslím, že tady ty DSLRs jsou pořád, prostě pořád na tom něco je. Pokud jste to video neviděli, tak vám ho hodím do jednoho z těch rohů, anebo dolů do popisku. No a proč jsem se teda rozhodl pro R6 a ne rovnou R5? Já jsem totiž byl vždycky spíš fanoušek té šestkový řady. Začínal jsem na 6CDčku se seťákem, klasicky, a hodněkrát se na to už jsem ho vláčil všude na svatby a učil se od fotografů, který mi to dovolili. Protože právě shadowing byl pro mě tehdy ta nejlepší a nejrychlejší cesta. No a postupem času jsem začal získávat své první zakázky a taky jsem si začal šetřit teda na první full-frameový foťák. 60Dčko jsem kompletně přeskočil a šel jsem rovnou na 6Dčko. No a to byl můj první full-frame a tam už to bylo docela vážný. No a plus minus rok po přestěhování do Berlína jsem šel do 6D Mark II. Jestli si to správně pamatuju, tak ta vyšla někdy v létě 2017 a já jsem si ji koupil hnedka na podzim. No a na tu jsem fotil vlastně všechno až doteď. Je to foťák, který hodně dobře znáte, pokud mě už nějakou dobu sledujete. Tak je to foťák, který je pro mě tak trošku nejosobnější, protože byl zatím u těch nejpodstatnějších věcí v mém životě, a to jak kariérních, tak právě těch osobních. A takže pokračovat R6 bylo prostě trošku přirozenější. R5 je naprosto skvělý foťák a myslím si, že pro nějaký lidi opravdu dává smysl. Jako jeden z klíčových faktorů při rozhodování mezi R5 a R6 pro mě byl hlavně file size. Já jak se nějak postupně posouvám v kariéře, tak s tím se posouvá vlastně moje úložiště. Když jsem plnil jeden disk za rok, teď to jsou 2 až 3 disky a s tím, jak to graduje, si myslím, že příští rok to budou nějakých 4 až 5 disků. A to už máte třeba 6 až 10 terabajtů dat. No a když k tomu všemu přičtu ještě zálohování, tak jsme na nějakém dvojnásobku, to znamená nějakých třeba 12 až 20 terabajtů dat za rok. Takže R6 mi v tomhle dávala mnohem větší smysl. Dalším důvodem byla samozřejmě cena. Ty karty do R5 stojí 2x, 3x tolik. Vypotřeboval bych 2x tolik disku, což znamená 2x tolik peněz. A ten foťák v podstatě stojí 2x tolik. No ale já jsem vlastně s upgradem těla chtěl upgradeovat i objektivy právě na ty nativní RF-kový a taky jsem plánoval koupit jiných nových foťáků. No a tím, že jsem si koupil R6, tak se mi uvolnil budget a mohl jsem si koupit další foťáky a další objektivy, které jsem v tu dobu chtěl. Další důležitá věc pro mě byla, že zas tak video netočím, nebo netočím ho na tak vysoký kvalitě, abych potřeboval 8K. Já naprosto chápu, že pokud se živíte svatebním videem nebo natáčením nějakých komerčních věcí, jasně, R5 is the way to go. Ono prostě s R5 dá se říct, že dostanete ten nejlepší výkon, který Canon momentálně nabízí, a to 8K je prostě takový future proofing vašeho obsahu. Ale jak jsem říkal, já jelikož se videu za stolik nevinu, tak mě stačí úplně v pohodě 4K, který je na tomhle, a nebo dokonce 1080p. Tohle video ale nechci stavět tak, že to je nějaký odůvodnění nebo nějaký porovnávání R5, R6. To vůbec. Jak už jsem zmiňoval na začátku, já už ten foťák mám nějakých 8 měsíců. No a po 8 měsících docela intenzivního používání a už jsem si zvládl udělat trošku obsáhlejší názor. Takže jsem si řekl, že to všechno zbouchám do jednoho videa, protože minulý rok jsem docela zanedbal. Nějaký detailní unboxingy nebo popisovací videa, co ten foťák umí, nebo čtení tabulek do videa. Věřím, že už jste tady ty videa viděli. Takže my se tomu vyhneme obloukem a já vám tady na servíru svůj vlastní názor. V tomhle videu vám chci říct, co mi vyhovuje, co mi nevyhovuje, co mě baví nebo co mě nebaví a co mi přijde třeba užitečný a co naprosto zbytečný. Takže to bude strašně subjektivní video. A začneme rovnou těma zápornýma věcma. Na co jsem si trošku dlouho zvykal a občas si stále na to zvykám, je ten hledáček
a takový ten senzor předtím. Trošku mi vadí, že stačí, aby se přesto lehce přejelo, a nebo vám tam trošku zavázal ten camera strap a ono se vám to přepne hnedka na ten hledáček. A někdy je to prostě fakt otravný. Další věc, která jde ale rychle vyřešit, je výdrž těch starých baterek, který do tohohle těla mimochodem jdou, ale vybíjejí se mnohem rychlejš. Ale jak říkám, je to problém, který jde hodně rychle vyřešit. Buď pořídíte grip, a nebo pořídíte nový baterky. Co mi hodně vadí a nezvykl jsem si na to doteď, nechápu, proč to tam vůbec není, je zámek na vlastně voliči módů. A nevím, co je na tom tak složitýho to tam dát, ale měla to i 6D Mark II, má to i G1 X, jestli se nepletu, takže nevím, proč to není na té R6. Co mě ale na druhou stranu na tomhle foťáku mega baví? Jedna z věcí, na kterou jsem se mega těšil, byl ten dvojtej slot na SD karty. Vy to víte, já to vím, jsem totální magor na zálohování, takže tohle mě prostě strašně potěšilo. Já jsem nikdy neměl nutkání mít dvě karty ve foťáku a pamatuju jenom jednou jedinkrát, kdy se mi pokazila karta, to byla nějaká Lexarka a stalo se mi to v Berlíně. Ale když máte tu možnost tam nacpat dvě karty, tak proč ne? Opravdu se cítím po focení mnohem pohodlnější, protože vím, že už mám jednu kartu plnou, na druhý to mám zálohovaný a do třetí si to právě kopíru na počítači. Další věc, která mě baví, a už jsem o tom mluvil v sérii videí ze Šumavy, je ten EVF, neboli Electronic Viewfinder. Prostě mi přijde naprosto geniální, jak vidíte už tu výslednou fotku v tom hledáčku a je to v podstatě takový nekonečný preview. Pak jsou věci, jako je třeba ta bradavka, co mě strašně baví. Jasně, pokud jste používali 5D sérii, tak jste na to hodně zvyklí a asi jste nadávali na to, když to R-ko nemělo. Ale já to mám poprvé, takže jsem z toho naprosto nadšený. Ten pohyb po foťáku nebo změny ostřících bodů a nebo jen pohyb nebo změna polohy toho ostřícího bodu je prostě mnohem rychlejší a komfortnější než jezdit prstem po tom displeji. Další věc, která mě baví, je ta tichost. Já jsem nějak nikdy neřešil hlučnost zrcadlovek, ale dokážu si představit, že nějaký svatební fotografové nebo pokud fotíte svatby třeba v kostele, tak pro vás je to docela klíčová věc. Jasně, opět, žádná novinka, bez zrcadlovky už to mají dlouho. Ono já asi vypadám jako, že jsem právě objevil Ameriku, ale pro spoustu fotografů nebo pro spoustu z vás je už tohle naprosto normální věc. Co mě baví a co mi strašně pomohlo posunout se tam, kam bych se chtěl posouvat, je rychlost závěrky, nebo ta schopnost vyfotit takový ty sekvenční fotky za sebou. Ta kadence fotek je pro mě něco naprosto neskutečného. Co se pak týče celkový spokojenosti s tím foťákem, tak musím říct, že jsem s tím opravdu spokojený. A neříkám to proto, protože to je Canon a protože spolu už dlouho spolupracujeme. Tohle video nemá s Canonem nic společného. Třeba jenom ta váha je pro mě naprostej game changer. Když jsem na cestách, tak jedna věc, kterou vždycky řeším, je váha. Ono, když turujete 9 hodin, 10 hodin po horách, tak ty gramy se prostě na vašich zádech docela podepíšou. No a tyhle nový foťáky jsou úplně lehoučký. Jasně, můžeme argumentovat tím, že třeba ta 2870 je úplně jako hrnec, ale já ji nemám, takže jsem v pohodě. Já jsem s tím foťákem momentálně naprosto spokojený. Uvidíme, kam ho všude vytáhnu, co všechno zažije a doufám, že to i přežije. Já jsem si minulý rok od toho natáčení dal trošku pauzu, mám toho doteď nad hlavu, ale chtěl bych tomu zazdát nějaký režim. Chtěl bych taky zkusit jiný formáty videí, trošku víc rozhovorů a celkově to dát trošku dokupy. No tak uvidíme, jak to půjde. Máte se na co těšit. Tak jo, já děkuju za pozornost, doufám, že vás to video bavilo a mějte se. Čau.